určitě to byly témata, které tady byly, s tím, že jsem byl i v organizaci, takže a vybíral jsem ty témata, pomáhal jsem to připravovat, tak jsem viděl ten prostor tady se zúčastnit a zapojit se do komunikace. Já si myslím, že spíš se definujeme problémy, i když musím říct, že některé řešení tady zaznívaly, takže to bylo velmi příjemné a myslím, že přínosné pro návštěvníky, protože viděli to, že jsme schopni pojmenovat ten problém a viděli taky možnosti řešení. Neříkám, že to byly detailní řešení, že to byly nějaké finální řešení, spíš to ukazuje cestu, směr, kudy se vydat. Asi ty problémy školství, to zdrojování lidí, začít opravdu na základních školách a věnovat se tam studentům, motivovat je, aby se věnovali strojírenským oborům, IT oborům, aby nám to dostala nová generace, která může v těch firmách pracovat.